Dneska je 29. března. Natáčíme první natáčecí den filmu Betlémské světlo, což je komedie, která je napsaná podle tatínkových povídkových knížek, ale je z toho udělaný jeden příběh o spisovateli, který ty povídky píše. A mělo by to být veselý. Tak uvidíme. Zatím nevíme, máme natočených pár záběrů a netušíme, jak to moc veselý bude, ale doufáme, že se pobaví diváci. Dlouho už jsem netočil, ani jsem nehrál dlouho divadlo, tak je to pro mě dneska taková nezvyklá premiéra, ale těšil jsem se na to víc, než jsem se toho bál. Tatínek je vlastně na tom líp, než kolik je mu let. On oslavil včera 85. narozeniny a vlastně je čipernej, dokáže řídit sám auto. Ztratil se nám jenom jednou v těch podzemních garážích zatím. V tom autě vzali někam jinam, to jsou velký garáže. A on sám říká, že je roztomilej, ale že ta postava, kterou hraje, je ještě komičtější.